Krásný sváteční den všem, přátelé. To je ta Marcel. Jo, takhle, to není jiné. Za poklesů davu se přímo nám před nosem rodí nová totalita. Může to znít jako klišé. Každý se ale orientuje v tom, kdo měl či neměl získat vyznamenání, ale nikdo nedává zřetel na alarmující události, které se právě kolem nás dějí. Vláda hodlá odsouhlasit smlouvu CETA, o které sami nevědí vlastně, jak se bude realizovat a co nám to přinese či vezme. A pomalu tím vymětají cestičku TTIP. Od ledna nám chtějí zrušit alternativní média. Spouštějí práskačské programy, monitorovací sítě a sdílené databáze. Chystají se na válku s Ruskem v domnění, že tu vznikne východní front, že nás zase jako dříve povedou na smrt jako dobytek. Německo posílá k ruským hranicím tanky, to už tu dlouho nebylo. Chtějí nás dokonce očipovat jako ten dobytek. Je toho plná televize. Nechtějí suverénní národy, chtějí multikulturní masu, kterou nebudou pojít kulturní a národnostní pouta, protože takovým davům se nejlépe vládne. Chtějí nám zavádět EET, ale přitom nechápou, že v kombinaci se současným stavem ekonomiky kopou ekonomický hrob nám všem. Nebýt šedé ekonomiky, tak jsme do týdne na dně. Situace již tak neúnosná a oni zatápějí pod kotlem. Jsme přetíženi daněmi, zatíženi dluhy a naše výdělky si pak rozmařile porcují do svých koryt. Politici, vysocí státní úředníci a korporace. Stát bere doslova u huby důchodce, učitele, policisty, zdravotníky, nestará se o skutečně potřebné, ale na druhé straně nabírá 10 000 nových úředníků s pohádkovými platy, financuje neziskovky, živí nenažrané církve, poskytuje nabídky daňové úlevy a dotace korporací, které nás tak zneužívají. Politika je dnes pouhý prachsprostý biznis, bez ideálů a skrupulí. Stát se již dávno rozešel s občanem. A jediné pouto, kterého od něj dělí, je pouto ekonomického otroctví. Stát nás občany prodává pod cenou jako ten dobytek. A ještě nám sebere většinu toho, co nám z toho mála zůstane. Stát už dávno totiž není pro občana, přátelé. Občané jsou tu pro stát, který je chápe pouze jako lidské zdroje. Nebere je jako živé bytosti. Občan nemá zastání, je tu jen proto, aby platil a platil. A pokud možno, co nejdříve zemřel a vždycky jednou za 4 roky se něco navykládal, odvolil a zase celé dokola. Chtějí nás opět kádrovat a říkat nám, co si máme a smíme myslet. Svoboda médií je jí totiž trnem v oku a pluralita názorů se již neslučuje s demokracií, tvrdí. Užiteční idioti, pseudoelity chválí bludy a propagandu a když s nimi nikdo nesouhlasí, už by nám tu chtěli instalovat Majdan. Včera jste to slyšeli. Jako potrefené husy kdákají, lež nazývají pravdou, pravdu lží, fašismu říkají demokracie a demokracii označují za fašismus. Všelidově a demokraticky zvoleného prezidenta by prý svrhávali, zatímco by nám nutili, co sami považují za dobré.
Například majoritu, čili nás, označují za minoritu a naopak. Tvrdí nám, že jsme pomatení a hloupí a že podléháme propagandě, zatímco oni sami ji vytvářejí. Z područí jednoho totalitního molocha nás ženou do štánu nového. Sami mají máslo na hlavě a čím více ho na hlavě mají, tím více jsou od něj umazaní. Chybí jim moudrost, morálka a především soudnost. A společnost je rozdělená. Jedni jsou na straně USA, druzí jsou na straně Ruska, ale já se ptám, kdo je sakra na mojí straně? Kdo je na naší straně? Je tady někdo na naší straně? Jsme vyděděnci ve vlastní zemi a stát je otrokář, zlý bratr, který si bere, co mu nepatří, hýří veřejnými prostředky a chová se jako pan Drhola. Jako chobotnice z miliony chapadel a za každým chapadlem jeden nenažranec. Máme bohatý stát, ale chudé lidi. Máme dokonce takzvané chudé pracující, což je absolutní unikát v Evropě. Hladovějící důchodce, hladovějící rodiny s dětmi, žebráky a bezdomovce. Za to však máme rekordní export, údajnou nízkou nezaměstnanost a bankám a korporacím, že prý se daří. No ještě aby ne! A mezi tím nás připravují na novou totalitu, kterou by rádi zavedli jak u nás, tak na Ukrajině, tak po celém světě. Chtějí z nás udělat totální ovce, aby oni jako plci měli co žrát. Červenou přetřeli na modrou, opustili srp a kladivo, jen pár zlatých hvězd nám přidali. Vzali nám statky i důstojnost, vzali nám budoucnost i naději, vzali nám i to Československo. A teď by nám chtěli vzít i to, co z něj zbylo, a s ním i svobodu, demokracii a především pravdu. Ano, i tu pravdu nám chtějí vzít. Je na čase přijít, přátelé, s kolektivní akcí, která ochrání naše hodnoty a tradice a národ. My občané se musíme přestat spoléhat, že přijde nějaký další falešný spasitel. Musíme se postavit na svoje vlastní nohy, začít bojovat za svá práva a vydobít si konečně svoje místo na slunci. Vytvořme proto, a je to můj názor, a třeba mě ukamenujte, vytvořme politické hnutí, které bude naše, skutečně demokratickou politickou organizaci, která nebude pouze osobní firmou jednoho muže, či trafikou politických hyen a nástrojem mafiánů. Nepotřebujeme ani ty oligarchy, ani nastrčené mediální tváře, herce, taškáře a další komedianty. Ani samozvané elity nepotřebujeme, abychom si tu udělali přeci pořádek. Pojďme bojovat konečně sami za sebe, pro nás, pro občany, bez pout, řetězu a okovů otroctví. Nebo tu snad chcete novou totalitu? Sami to zvládneme lépe. Pojďme bojovat jako jeden muž. Jeden za všechny, všichni za jednoho. I'd love to see that. In uniform. Keep shoving lies at your audience, jackasses. I like that guy. That is the best. We have gangsters running this country. Criminals, gangsters. The bigger this war gets, the more freedoms we lose. We have a fog that has descended on our entire nation. The globalists are going to blow stuff up and blame it on you. Well, Hillary's the one who runs the cover-up. Everything you've heard us talk about is now going to unfold in triplicate spades. It's as real as it gets. I had a Supreme Court justice tell me to my face, it's over for me. I said, Matt, it's over for you. They've got the votes now to enforce copyright law. You're out of there. You want it, baby? You're about to get it.
We did meet the British at Concord Bridge to serve tea, be tolerant, and see how many guns or what kind of guns they came to take. We met them at Concord Bridge, and we blew their punk-ass brains out. InfoWars has been able to break every record, infiltrate every operation, blow the criminal cover of operatives more than any other institution out there of freedom. And I'm so proud of that. The notion that Hillary has somehow been an advocate for women. No, Bill rapes them physically, and then Hillary rapes them psychologically. I hope the enemies of this broadcast, when you lie about us, when you censor us, when you attack us, when you delist us, when you do that, you're signing on to the other side. These people are of the devil. Let's be very blunt about this. Raise hell and demand accountability. It is the most corrupt, degenerate, criminal government in American history. From the front lines of the information war, it's Alex Jones. The crowd is now moving forward toward the barrier. The police have been telling everybody they are going to shoot if we don't move back. Their defeat will be ultimately a crushing one.